Dopravní podnik už přibližně před více než rokem oznámil, že chce uctít konstrukčně velmi povedený a pro tramvajový vozový park v Praze už i legendární tramvajový vůz Tatra T3. Úvaha byla jednoduchá. Jednak rozhodli jsme se proto, že to umíme. Znamená, máme výbornou opravárenskou základnu a jsme schopni něco takového udělat. A jednak, že to ekonomicky vyšlo. Tady ta přestava byla hodně náročná, protože jsme vycházeli z vozu T3RP, který byl po poměrně velký železniční nehodě. A rozhodli jsme se tady ten vůz právě přestavět na T3 kupé. Z toho původního vozu nezbylo vůbec nic, akorát obvodový rám a všechno ostatní se muselo naprojektovat, spočítat z důvodu pevnosti, no a v podstatě postavit do té podoby, kterou vidíte za mnou. Luxusní výletní tramvaj T3 kupé by měla nabídnout kromě multifunkčního prostorového řešení například i taneční parket a špičkové ozvučení. Vozidlo je vybavené moderními prvky, jako je kompletní ozvučení, polstrovaný sklopný sedadla, podlaha je tam, která se používá na jachtách, bude tam bar, který vlastně připomíná z historie dřív stanoviště průvodčího, kde prodávali jízdenky. Ten vůz nabídne v podstatě zázemí pohybující se napříč naší krásnou Prahou. To zázemí bude příjemné prostředí, bude možnost samozřejmě občerstvení, které bude na palubě, ale hlavně to bude ta prosklená střecha, kterou vidíte za mnou. To znamená, budou moct cestující obdivovat Prahu a to je to, co si přejeme. Přestože to nevypadá zatím příliš reálně, tak tento modernizovaný tramvajový vůz T3 kupé by měl být v provozu už za měsíc. Dopravní podnik totiž chce, aby v pražských ulicích jezdil ve dnech z tého výročí založení samostatného československého státu. Milan Řepka, Televize Praha.